Po velmi dlouhém čase zdravím všechny příznivce Škody 130 RS. Trvalo to opravdu dlouho, než jsem se vrátil znovu do procesu. Způsobeno dvěma věcmi. Za prvé léto, kdy jsem se pohyboval po nějakém zahraničí. Nemohl jsem se tomu věnovat. Za druhé, když už ten čas nastal, tak zase bylo zpoždění v dodávkách. Takže se nám tyto dva faktory seběhly a to zapříčinilo, že mám vlastně 5-týdenní výpadek. Každopádně zpátky v dílně. Dneska tedy uděláme všechny díly od 26. Uvidíme, kolik se nám to vleze. Takže teď začínáme s dílem 26. Takže vybalíme a pošéfujeme. Takže 26 až 30, to je ta sada, která přišla, slibuje poměrně solidní zábavu, protože je tam toho docela hodně, co máme udělat. Tak jdeme na to, vyklopíme si všechny díly, které máme v dílu 26 a začneme se jim věnovat. Tak, každopádně začneme teda tím, že tady máme zase jakési otřípky, tak se jich hnedka zbavíme na začátku. Proč s tím začínat? Tady si skalpelem trošku pohrajem. Není to žádná hrůza, nic, co by člověk jako měl nějak moc jako řešit. Každopádně to trošku spravím, i když to vypadá dneska poměrně dobře. Tady samozřejmě máme taky cosi, ale to je na tom nalakovaném dílu, takže to je taková klasika, že to člověk podřízne, tak se dostane do té černé barvy, ale tady by to snad nemělo tak moc vadit, protože to bude v takové zatáčce, takže to nebude nikde moc jako překážet. Samozřejmě jsou tam ty lisovací nálitky, to jako s tím člověk nic moc neudělá, ale není to žádná katastrofa. No a jdeme na to. Takže krok číslo 1. Tady si trošku ještě pouklízím. Ať mám na stole místo. Nainstalujte trubku chladící kapaliny na stranu končící ostrým ohybem, blablabla. Tak jdeme na to. Takže tady ta instalace sama o sobě je dosti návodná, protože samozřejmě ta trubka nějak probíhá. Podle toho, jak probíhá, tak je jasné, že moc možností, jak to osadit špatně, nám to nedává. Takže kam pak nám to tam vede? Vede nám to sem, tady do toho otvoru. A na té druhé straně, tady do té dírky, tak nějak jako úplně bych řekl, že tady do té horní. Tak tohle jakoby vypadá, že jo. Akorát, že tady jakoby teda ne, což teda nevím, jak to udělat. Ne, jsem blbej. Všechno zpátky, jde to tady do ty dírky, taky už člověk občas pro oči nevidí. Takže ano, tady spojíme tyhle dvě, já jsem to tam zamáčk. Poměrně nesmyslně. Tak si to musím znovu tam vrátit. Jsem použil sílu, kterou jsem asi úplně neměl použít. Tak teď to tam budu muset nějak znovu nainstalovat. Bylo to jakoby zarovno s tím terénem a není to zarovno. Tak, už jsem tam šprcnul zpátky, takže je to jasný, člověk si to musí takhle jako podložit rukou, protože potřebujeme použít určitý tlak na tu trubku, aby to tam
zapadlo, takže na to pozor, ať vám nezalízá, dole je bez opory. Ono se to samozřejmě zafixuje samo ve chvíli, kdy to spojíte do toho správného tvaru, tím vlastně dojde k té fixaci celé té sestavy. Tak, takže to je dobře, to tam šlo docela pěkně. Tak, pak máme černou trubku, chladicí kapaliny 326D, to je která, to znamená, to je tady tato, je to tak? Ano, je to tak a ta teda taky je vybavená nějakými otřepy, bychom to neměli ty věci tak jednoduché, takže těch otřepů se samozřejmě zbavíme. Tady to bude bez problémů, protože ten materiál tady není lakovaný, takže to půjde pěkně. Tak ji začistíme na všech těch stranách, kde není. V té kvalitě, kterou si představujeme, že bude. Tak, je tam. Tak, je tak. Tady máme taky něco, máme. To nám tady bude dělat trošku jako remazuru. Tady máme takový ten zase ten odlitek toho nátoku. Zbytek dobrý. Tak. Tu nasazujeme kam? Dneska nějak špatně vidím v těch návodech. Tam musím dávat hlavu. Tady má být nějaký nátrubek. Ano, už ho vidím. Nátrubek je tady. A instalujeme tak, abychom měli tady tím holandrem nahoru. Tak, jak moc se jí tam bude chtít. Nechce se jí tam skoro vůbec, takže takovým jako spíš jako krouživým pohybem. Bude trošičku problém, koukám. Se úplně jako nechce ten nátrubek tady, no tam vlastně má takový osazovací trn. Tady na té straně toho nátrubku, který mě to tam umístí. Ano, a ještě pořád je to takový nějaký, že to trošku to něco chce. Takže abychom nepřekonávali odpor, který se může stát svým způsobem příčinou té destrukce, tak asi trošku roztáhnu ten otvor šroubovákem. Vidím, jak to půjde teď, jestli to bude něco lepší. No, úplně jako lepší to není. Trošku člověk musí, takže srazím lehce tu hranu. Dávám to na dobrý ten. Mi přijde, že je to strašně veliký. No, ale určitě jo. No. Tvor z konce trubky, no. Tak pořád je to... Mně to tam i sami píšou, že to máme očistit od těch nálitků, aby to nekladlo ten odpor, ale my jsme to od těch nálitků už jako očistili. A pořád to není jako ono. Takže jestli to nepůjde ani teď, tak budu muset srazit trochu tu těsnici hranu na tom nátrubku, protože přece jenom ten odpor, který musím překonávat, ten je teď tak masivní, že bych velice nerád se dopracoval k tomu, že to odlomím. A zároveň tady musím opatrně pracovat s tím skalpelem, abych se nedostal do situace, že přeříznu ten řemen, který tady je, ten klíňák. Takže tak jako nějak taková jako práce, jako spíš hodinařina, ale to my si poradíme. My jsme kluci šikovní a když to ani teď nepůjde, protože jak říkám, nechci. Tam mají blbé jako manipulační prostor na to, na prsty, protože ten trn je tady, ten osazovací a no, pravdu se to má dorazit jakoby až do konce a ježiš, fakt tam jako nejde ani za prese, jak se říká. Tak zkusím ještě do něho, ještě si teda vyříznout tu dírku ještě jednou.
tím šroubovákem, ale ono to zase jako nemá moc možností. No samozřejmě, jak jinak než VDčko. VDčko je náš věrný pomocník, takže zkusíme to trošku prolejt VDčkem, jestli tomu jako nějak pomůže, i když na ty plasty to zase úplně tak jako nefunguje, protože ty plasty jsou samosvorný, že jo? To jako víme, takže další pokus z několika. Říkám, do toho člověk nemůže nějak jako moc zatlačit, aniž by to ne to. Fakt jako nejde. To je strašně velký ten osazovací ten. No, teď už se prostě pokouším to dostat jako přes silu, ale prostě to tam nejde. Takže já se tady musím potopit pod hladinu teďka a musím teďka trošku být jako opatrný, takže já si sejmu ten řemen, ať ho nepřeříznu, protože opravdu teďka musím zabrat tady na tom, že musím odstranit ten tvar je tak agresivní nebo tak velký, že opravdu mi to tam nepustí. Takže musím to srazit. Tak, úplně to musím srazit až ke konci, abych se tam vůbec jako dostal. Tak a podíváme se, co to říká teď, jestli to bude teda poněkud jako lepší. No. A pořád se tam tomu prostě nechce. Tenhle ten výlisek se úplně nepovedl. Je jedno, na které straně se nepovedlo, prostě tam nejde tam nasadit. A ještě teda mě to tady samozřejmě jako neumožňuje tam dát ty prsty, protože je tam ty bláho, to vůbec jako to tam prostě vůbec nechce jít, ale ani vůbec jako. Tak, jak moc? Ještě kousek to chce. No zase jako člověk nechce, aby to pak odpadávalo, že? To je jako takový, jako buď a nebo, buď to bude padat, nebo to tam nepůjde nasadit, ale bohužel prostě se mu tam nechce. Takže stále jsme v situaci, kdy je to příliš jako velké. Pořád je ten kolík takový, že neumožňuje instalaci toho dílu. Tak snad už je to ořezaný natolik, že už by tam nemělo jako tomu nic bránit, když jako kdo ví, že. Tak. Vidíte, hnedka to, co by člověk nasunul a šel od toho za 2 sekundy, tak z toho má práci na 20 minut. A to se vždycky jako tak. Teď tam sednul, teď tam je na fest a zapadl do té drážky. Tady je klasická drážka, do které to musíte zasunout až na doraz. Takže vy, kteří budete mít stejný problém, tak prostě musíte upravit tu šířku toho kolíku. Samozřejmě, že mě spadl ten klíňák, to nemůže být vůbec jako jinak. Takže ten klínový řemen si musíme znovu teďka nasadit do těch řemenic, tak aby tam zase byl tam, kde má být. Tak to jde jako naštěstí docela to jde jako dobře. On to se jako neklade žádný velký odpor, je dobře jako elastický. Tak, takže máme. To by byl teda tento díl. S tím jsme se trošku potrápili, ale výsledek tu je. Takže to je dobře. No, teď budeme skládat další díl té chladicí soustavy. Takže máme tu další modrou trubku. K ní teda máme tady tohleto koleno. Tedy teda nasazujeme tady na tu část. Myslím si, že ta spojka sama o sobě je stranově
vyřešená tím, že má nahoře takový osazovací prvek. Podle toho to připojíme. No a teď vlastně musíme připojit tady k této trubce, která je tady. Tady vlastně se nám budou ty díly spojovat, kdy ten první spojovací bod je tady, druhý spojovací bod je tady a třetí vede tady do té hlavy válců. Otázka je samozřejmě, jestli se to zase nemělo trošku dělat naopak. Vidíme, jak to půjde. Pardon. Opět jsme v situaci, kdy ty manipulační možnosti tady jsou jakýmsi způsobem omezený. Musíme to celý vlastně sestavovat takhle do sebe, ale tady to jde dobře, tady to šlo velmi dobře, tím vlastně došlo k záretování té trubky. Teďka je otázka, jak dobře to půjde do té hlavy, no tak maximálně bude potřeba odpojit tu první trubku, ale uvidíme. Zatím se docela trefujeme. Tak, no to totiž všechno pruží, že jo, ty plasty a nejsou tak. Teď je to přesně ta situace, kdy už tam mám tu první a teď tam dostat tu druhou je trošku problém, protože ta první tam jaksi zavazí, řekněme to tak, ale tak zase musíme postupovat s nějakou takovou opatrností, abychom vlastně to zaaretovali, ale myslím si, že není jako problém tady odstranit opět z toho ten bajonet, protože samotná ta pozice té trubky bude aretovat, takže já se toho zbavím. Počkat. Zbavím se toho ale jinak. Ne tady v té pružné podobě, kdy to budu mít na autě, protože to je přesně ta situace, kdy nemůžu použít tu sílu, kterou potřebuji, abych to potenciálně neodlomil. Tak tam není potřeba, aby to bylo tak zarvaný, protože říkám sama ta pozice té trubky to bude vymezovat. Takže tomu uděláme cestu, ať se to netrápí, zasuneme to napřed na té horní straně. Tak, teď to tam je dobře, protože sem to jde velmi dobře zasunout. Tak, a máme. Jo? Takže sedí, teď to sedí úplně perfektně. Teď to sedlo, jak se říká, jak prdel na hrnec. Tak, takže máme trubky chlazení. Pěkně instalovaný. No a teď tady máme další díl. Příruba odvětrání. 26G, to je tady ten ventil, který teda půjde kam? Ten půjde tady rameno odvětrání. Máme to tam na Dčku, takže Dčkový profil nám orientuje to, jak se to tam bude instalovat. A opět opatrně, protože je to zase v situaci, kdy bychom se mohli dostat do pozice, kdy se to bude chtít odlamovat. Takže minimálně na té jedné straně se toho kolíku těsnícího zbavím, protože ten se tam prostě zhrne a vytvoří zase takovou tu hnusnou bariéru, která neumožní, aby se to dostalo až k té přírubě, protože to v podstatě vyrobí nám to takovou tu vložku, tak ono to tam nebude úplně dobře držet, ale dostatečně na to, aby to tam bylo. Tak. Teď máme silnější hadici, opět budeme zkracovat. Zase jsme v situaci, kdy nám to dodali v nějaké nadnormativní délce. Ne, že by to člověkovi nějak jako zásadně vadilo, ale musíme to prostě přizpůsobit, ale tak to má ale úplně těsně jako nad těch 10. To jsou 2 mm, to snad není jako potřeba, ale tak budeme se držet pokynů. Takže to tady
odřízneme na těch požadovaných 10. To je jednoduchý, protože ta hadice byla těsně u té délky požadované. No a kam to nasazujeme? To je vlastně už teď tak jako přehadicováno. Že jo, takže sem na tenhle ten kolík, tak ta tam šla velice volně, takže snad nebude vypadávat. Oni píšou, že to když tak máme zpevnit spoj použitím minimálního množství CA lepidla. To je úplně úžasný nápad použít vteřinové lepidlo na gumu. Jako jo, to nemůže prostě fungovat, protože to lepidlo z té gumy vytvoří napřed žvíkačku, která následně stvrdne a rozláme se, rozpadne se. Mohu-li dát v tomto případě nevyžádanou radu, nedělejte to, nepoužívejte lepidlo, není to dobré řešení. Tak. K levé části přišroubujte dno. Jak máme přišroubovat dno? O levé nádrže 20. Jo, tohle je dno, chápu. Že levá část bude L označená. Ano, takhle to patří tím L-kem nahoru a teď šroubujeme teda to dno, dneska nějak špatně vidím, protože sluníčko mě teda docela jako oslňuje. Jenom teda nevím. Proč to tam úplně jako nesedí, protože tady je zajímavá věc, jako sedlo by mi to na to Bčko, jo, perfektně. Protože mám Bčko. Bude tím, to chce se naučit abecedu, aspoň základu. Takže prosím vás, máte ty dýnka označený kódem A a B. Ta imatrikulace je i na těch dílech A a B. Je to tam trošku jako špatně vidět, protože je to opět černé do černé, takže na A, B na B a šroubem APčkem to přitahujem k sobě. Takže jdem na to, APčko. Jo. Taková větší hlava, takže samozřejmě VDčkem. Byť je to plast, tak se tím asi trošku jako pomůžu, jenom nevím, jestli to APčko není úplně jako moc jako velký. Vůbec nic tam nevidím. Dneska prostě je taková divná jako optika, že venku je nesvítí slunce a přitom je tak jasno, že jsem tím oslněný, špatně vidím. Tak, každopádně máme. Takže, první dno. Tak, teď to druhé dno na to Bčko, úplně stejný postup. Šroub AP. Tak. Trošku si ho tam předpřipravím, ať mi to tady nelítá. To je velký problém, jak se šroubuje černým šroubem černé části k sobě. Ono je to špatně viditelné, ty šrouby v těch spojích. Tak, máme. Jo, takže obě dna máme sesazená a teď vlastně nám zbývá sestavit celou tu olejovou nádrž. Tak, jo, počkat, to jsem udělal blbě, protože teď jsem přeskočil krok. To je tak, když člověk nekouká do těch návodů, protože ještě předtím tam máme přišroubovat to víko, který tam taky půjde na APčko a jsem teda ho nepřišrouboval. Zas je tady osazený na Dčku, aby nám nějakým způsobem vymezovalo tu pozici, aby se ta zátka neprotáčela. Tak každopádně se mě to teďka vůbec nepodařilo udělat dobře. Vytlačil se mi ven.
takže úplně celý znovu a blbě. Tak to jsem udělal špatně, musím to tam přidržet pořádně, protože jinak se to nešroubuje do té zátky, ale mimo tu zátku. Tak teď máme. Takže zátka je tam. No a teď samozřejmě po té, co jsem si to zazátkoval, tak si zopakuju tu agendu s tím šroubováním toho dna. Proč ne? No, zase opakování je matka moudrosti, že jo? Tak aspoň člověk to nezapomene. To zkusím tak nějak nainstalovat, abych tam aspoň něco viděl. Jo. Tak, jo. Pěkně. Jo. Tak, máme. Jo, takže teď to máme i s tou zátkou, jak to má být. No a teď pořád se to tak nějak jako rozvaluje. To nechci utáhnout úplně na krev, ať neprotrhnu to poutko. To velice rychle nastane, jak to člověk přetáhne přes tu momentovou sílu, tak si protrhne to poutko. Tak už je to takový jako pevnější. No, a teď se na to samozřejmě nasadí ta horní strana toho válce. Podíváme se, jak to půjde. Půjde to takhle. Dobře. Je to tak. Musím vám sednout proti sobě ty montážní otvory. Je to tak a opět tedy na APčko. Takže hodíme tam ty APčka. Tak to je jedno. To druhý. Máme olejovou nádrž v kupě. Tak, táhnu pořádně, ať se nám to celé zpevní. Tady mě zůstalo APčko. Tak, teď to máme. Au, ježíš, to je ostrý. Zabod do prstu. Tak, teď to drží, jak židovská víra máme, jo? No, a teďka na ten kolík nasadíme hadičku, ne, ještě napřed připojovací trubičku, což je vlastně tady ten bazmek, který tam přijde tak, že tady mě to nějak jako nezapadlo pěkně úplně. Tady to je rovný a tady to úplně jako rovný není. Tady to tak nějak jako vylízá ven, to zase mě se úplně jako nelíbí. Tak to celý ještě teda rozeberu. To není dobře. To nemůže takhle vypadat, aby ta stěna se vyklápila. To nevím, proč se to děje, ale zkusíme se dopídit toho konce. Prostě tady ta stěna je vyklopená, možná je to moc přitažený. Jo. To nebylo přitažený rovně, prostě buď a nebo. Každopádně to jako musí sedět pěkně, jo. To nemůže být takový jako takový splašený. Tak, teď je to rovnější, takže teď to bude vypadat líp. Jo, teď už je to poněkud lepší. Ono to tam nemá vlastně žádnou jako aretační pozici, že by se to tam drželo za nějakým rávkem. Tak to prostě uděláme znovu. To se nic nedá dělat, protože pak už nebude žádná příležitost to opravit, za to na to bude člověk celý ty roky koukat, jak je to
Jak je to blbý. Tak, no, teď teda osadíme ten ventil, který teda bude směřovat směrem ven. Tak opět zase musíme nějak opatrně, jak to bude pružit, a teď to tam zase jako nebude chtít, to je tam, každopádně teď je tam. Docela to šlo dobře, směřuje jakoby dolů z toho, no, dolů z toho válce, z té nádržky, no a trubička 26H. Počkej. Co tady mají jako trubičku 26H mají, jo, aha, oni ukazují, že má směřovat tak jako jaksi bokem, tak uvidíme, tak takhle v té pozici i mají otočenou takhle zase pro změnu. No to moc jako nechci točit. Jak to mají? No mají to tak jaksi nějak jako dolů, nedolů. Tak, tuhle tu červenou hadičku máme zkrátit na délku 35 mm. Fakt jako nechápu, protože to nemůžou dodávat v té délce. Jako. To je fakt takový problém, aby to v té fabrice jako nastříhali. No asi jo, no. Asi tam mají málo ruk, který by to byli schopni udělat, a prodražilo by to tu výrobu natolik, že to radši nechají na toho modeláře. No, tak máme na 35 a nasadíme na ten kolík, na ten ventil. Tak máme, jo, a tím pádem vlastně končíme, protože poslední máme tuhletu hadičku, tu máme zkrátit na 75 mm, opět takový jako hezký, tu si zarovnáme, abychom měli zase ty 90 stupňový úhly, šup, ať tam nemáme ty 45 stupňový okosy, a zkrátit teda na 75. Tak jdeme opět na to, 75 je tady. Šup, je to tam. No a tu teda nasadíme tady na tenhle ten kolík, který je na té spodní, na té spodní hraně. A tím pádem je celá tato olejová nádrž hotová. Teď se musíme podívat, jak to tam půjde. Tak to je klasika, nepůjde. Takže šídlo. Tady nám pomůže to upravit. Tu světlost té hadice, abychom ji dostali na ten montážní kolík. Takže jo, vemte si zase šídlo, roztáhněte ten konec té hadice tak, aby byl širší, aby to tam šlo bez odporu. Otázka je, jak moc to bude širší a jak moc bez odporu to půjde. Zatím se úplně nechce, ale už se mě zadařilo. A teď klasickým krouživým pohybem k tomu. No a tady budeme mít klasický problém, protože jestliže jsem to teda tak hezky udělal na těch 90, tak tady přesně potřebujeme těch 45, protože to dno není rovné, takže tady je těch 45 naopak zase žádoucí, takže všechno zpátky, tady si udělejte těch 45 a znovu roztáhnu, protože se mi to mezi tím znovu zatáhlo. A teď si musím prostě trefit těch 45 stupňů. Fakt je ten, že když se takhle jako člověk s tím pěkně trefí a těch 45 stupňů tam udělá, tak mu to vyjde úplně perfektně, krásně, jo, vidíte, že to tam teďka sedí úplně parádně, není to takový jako odlezlý, protože těch 45 stupňů tady na tom bubnu je potřebných. No a tím je díl číslo 26 hotový a můžeme se posunout k dílu číslo 27. Tak, vidím, že v díle 27 nás čekají velké kusy. Je to opět o
karosérii, ne, nějakým podvozku, takže vidím, že tady máme druhý podběh. Tak, opět je to kus železa. No, šrouby, jdeme na to. Jo, návod. Tak, takže první, co teda musíme udělat, tak je to, že celý tady ten, tu olejovou nádrž osadíme do takového úchytu. Tak se na to podíváme, tady je na to kolík, je, takže to tam sedlo celé pěkně takhle do sebe a stahuje se to k sobě objímkami, které tedy upevňujeme šrouby AP, respektive vruty. Buďme přesní, formulujme správně. Takže tady vezmeme ten, co máme z těch starých zásob. To je taková jako vděčná prácička, protože to je takový jako přehledný montování. Takže jeden. Tam jsem vysypal všechny. Proč ne? To je jako kdyby ty APčka z toho předchozího dílu, no fakt, to co jsem si vzal z toho předchozího dílu, to je větší, proto mě to tam úplně nešlo, takže to je větší APčko, normálně APčka, APčka a obě, každý je jiný, to je dobrý. Tohle teda se úplně jako jim nepodařilo, naštěstí mě to nezvětšilo jako ten otvor, jo, ale prostě to APčko předchozí je jiný, než to APčko z tohohle dílu, 26 a 27. Šrouby stejných kódů nemají stejnou velikost, tak to je samozřejmě vtipné. Tak proč by to tak mělo být, že? Tak, takže druhá objímka. Proto mě to vlastně, vychytal jsem to na šroubováku, protože mě do tady těchto APček nešlo zasunout ten velký šroubovák, který předtím normálně jako fungoval. Tak na to bacha. Kdo děláte to samé, co já, že se snažíte dojet ty spojováky vždycky do nuly, aby vám nezůstával ten odpad toho spojovacího materiálu, tak nejsou to stejné velikosti. Tak, objímku máme smontovanou, nebo respektive ten tu olejovou nádrž máme přichycenou a teď je teda musíme přišroubovat k tomu držáku nebo k tomu podběhu, ale to ne, to tak jak si tvarově divně vypadá, se mi to jakoby úplně jako nelíbí, ale to není o tom, co se mně líbí a co se mi nelíbí. Takhle ho tady mají. Tady je osazovací kolík a šroub. Šroub je teda opět APčko. A tady teda bych to viděl, ale na to větší. Jo. To teda jako pardon. Protože tady bych to viděl na to větší APčko. Tady si teda teďka vezmu. Protože tady do tohohle kusu mě to malý úplně jako nějak nesedí. To přece jenom chce trošku nějaký větší jako matro. Aby se to dalo utáhnout. Máme. Jo? Takže teď máme usazeno. Tady je to zakolíkovaný na tyhle ty straně. A tyhle ty straně to
přitáhnu. Tak, je hotovo. Tak, co tam máme dál? No a teď to budeme muset usadit samozřejmě do auta, do toho podvozku. Takže už se dostáváme zase do té části, kde pracujeme s tím celkem. Tak. Takhle nám to tam sedne, jak prdel do gatí, jak se říká. Jo, je tam, šel tam úplně jako parádně, pěkně. Tak, no a CM-kama, čtyřma CM-kama ho přišroubováváme. To otočím, ať trošku něco teda vidíte. Čtyřma CM-kama ho přišroubováváme podvozku. Se nám to tady pěkně zavírá, ten motorový prostor. Tak, tady máme první. Teďka druhý. Tak, no tak, pojď. Třetí. A čtvrtý. Tak pěkně to tam utáhneme. Ten čtvrtý utáhnu tady tím úzkým šroubovákem, ať to neodřu. Tady na ty předchozí, tam se mi vleze i ten můj oblíbený aligátor. Tam nechci odřít ten podběh, že jo. Tady je nalakovaný, pěkný. Tak tam nemůžu strkat velký šroubovák. Tak, máme utaženo, jo. Je tam. To by bylo. Tím jsme vypotřebovali všechny montážní části tohoto dílu, o dílu 27, a teď nás samozřejmě čeká nás nějaké spojování nějakých hadic. Takže volný konec té červené hadičky musíme připojit na ten trn odvětrání, a teď se nám to právě ukazuje, že to má být nasazeno trošku jakoby jinak. Tak já si myslím, že bude jednodušší. A na který trn? Na trn tedy tohle. Si myslím, že to bude jednodušší to udělat takhle. Že to zkompletuju někde ve vzduchu. Teď to nasadíme sem do té příruby. To je takový jako nejjednodušší montážní úkon, kdy on se nám to samo vlastně vygeneruje, jak mají být proti sobě ty pozice těch dílů, protože ono si to, jak se říká, si to sedne si to samo. No, takže takhle, ještě možná trošičku jako jinak. Uvidíme. No zase jako ten tvar té dírky je taky nějaký. Tak. No, tak ono se to pěkně takhle samo jako usadí. Tak, to by bylo. Volný konec hadičky 26M, to je tady ta, co jde z toho spodku, ten se připojí na ten kolík na hlavě válců, to znamená tady na ten, vedle toho chlazení, vidíte, že to je řádně přehadičkovaný motor, tak tam to si myslím, že půjde docela v pohodě, ten kolík není moc široký, docela jako, jak říkám, ano. Počkejte, si musím sundat na to brejle. Tak teď sedí úplně na dorazu. Máme. Tak a tady říkám, tady máme těch 45 stupňů, takže sedí parádně. Teď máme volný konec hadičky 11B.
To je zase která, pro boha? 11B1. Ježíš Maria. To tady je to tak jako celý otočený. 11, která vede od olejového čerpadla. Aha. Dobře. Na zadní straně motoru. A to je pro boha svatýho. Nějak je nemůžu najít teďka. Je to tady tadle? Ještě jednou. Pěkně musíme teďka s tím pracovat s tím návodem, ať to člověk jako někde nepotento. Takže ještě jedno. Tady ta hadička, 11B1. Bude potřeba použít skryty o 30 mm, takže pomoc. Takže je to 11B1, je to tadle. Oni tady mají daleko silnější, musím říct. Je to skutečně ta, která jde. Je to tato, to opravdu tato hadice. A ta se má, ta jsem si takhle jako zacpal tu tou fajfkou a má se připojit tady na dně, už to vidím, tam je prostě, a kudy tam má projít, jo, tak to je teda úplně blbě. To je nejlepší takhle použít pinzetu, no to logicky, to jsou blbci, Ježíš Maria, to. Tak to je úplně jako, to je úplně blbě teďka. Úplně blbě, protože to mělo být předem udělaný. Teda Míla i jako dopředu radil, že to mám takhle udělat, že mám to udělat před instalací toho podběhu. No, takže to je neřešitelný. Ten podběh můžeme znovu celý odinstalovat, bohužel. Jsem si to četl, jak to mám udělat, a samozřejmě jsem to zapomněl. Takže Mílo, děkuju za tvé rady. Problém je ten, že člověk si to prostě nepamatuje, v kterých těch dílech to je. Toto jako není kritika tebe, to je kritika mě, že jsem si to přečetl, že to takhle mám udělat, pak jsem to samozřejmě neudělal, jo. Takže teď se celou tu montážní etapu vracím, protože tohle je prostě absolutní nesmysl. Je absolutně nesmysl nasazovat něco někam, kde se prostě k tomu člověk nedostane. To prostě nedává vůbec žádný smysl. Tohle můžeme celý rozdělat. Tohle úplně celý jako prdu. Tak úplně celý špatně. Protože my se potřebujeme dostat k tomuto kolíku. Mila mi tam píše, že tu hadičku zkrátil nikoliv o 30 mm, ale o 20. Že ji skrajte o 20, protože jinak vám tam prostě bude ta délka chybět. Takže to tak uděláme. A toto je teda jeden z dalších jako průserů tohodle blbého návodu. Jo, prostě hadičku zkrátíme o 20 mm. A je to opět špatný návod, protože prostě jenom nějaký blb na to zapomněl. Takže ji o 20 mm zkrátíme, to znamená o 2 cm. Prostě nějaký trotl to tam zapomněl dát a pak vám řekne, že si na tom máte vzít pinzetu. Jo? To je prostě úplně absolutní absurd. To se takhle nedělá, takhle věci nefungují. Věci se tam musí nasadit tak, dokud tam nasadit jdou. Teprve potom se to dá smontovat, protože prostě to tam nedostanete. Tu hadičku tam nemáte jak, tam není vůbec žádný manipulační prostor. Navíc ke všemu opět potřeba šídlo, protože ten kolík je prostě tlustej. To znamená, že to na ten kolík nedostanete a nemáte šanci tam jakkoliv s čímkoliv manipulovat. S nějakou pinzetou si můžete tak akorát, víte co, chtěl jsem říct vytřít prdel, ale neřeknu to, protože zase mě budou lidi hejtovat za to. Takže je to potřeba napřed tam nasadit. Až budu mít nasazenou tuhle tu hadici, tak teprve můžu montovat ten podběh, protože teprve teď je to reálné, abych s tím něco dělal. Naštěstí ten
Podběh samozřejmě tam je sice na 4 šroubech, ale není to žádná nějaká strašlivá jako montáž. Takže určitě se vyplatí ten podběh zhodit, tak jak jsem to dělal teďka já, než to tady celý nějakým způsobem jako dodrbat. Protože tam se prostě člověk nedostane a jediný, co jako může udělat, takže tam nadělá při nějakých nepřesných a hloupých manipulacích hromadu škod. Nic jiného z toho nevyleze. Takže prosím vás, si ten podběh v klidu oddělejte, v klidu si ho tam znovu přišroubujte. Není to žádná operace banzai. Prostě jde to rychle a určitě je to ve prospěch věci, protože teď vlastně si to celý sjedeme znovu, to není tak strašný. Tady připojíme znovu tenhle ten kolík, nebo tuhle tu hadici na tenhle ten kolík, jestli se trefím. Tak to jde, jak říkám, tohle jde velmi jako dobře. Tady to jde taky dobře. Takže tady to znovu zasunu do té příruby. Tak a teď mám vlastně přichystanou tu hadici k tomu olejovému čerpadlu, která v tuto chvíli už mi nedělá ten problém, abych ji tam nedokázal připojit, protože mám ji dostatečně dispozičně tady volnou. Tak, hotovo. Tím pádem vlastně, toto mi tady odpadlo, jsem říkal, že to nebude držet, to je to, co nemáte lepit. Tím pádem vlastně jsme to dokončili, ten díl číslo 27 a můžeme se posunout 28. Tak, díl 28. To bude v dnešním dní díl finální. Díly 29 a 30 si nechám zase na příště. Ať je co dělat. Tak, tady máme expanzní nádržku. Tak, to dostaneme nádržku. Zas vidím, že tady zase máme hadicu jak tasemnicu. Tak, vysypem to. Bum. Fajn. Takže. Tady Mila teda taky mi dává nějakou dobrou radu. 28. Změnil jsem si postup montáže na komfortnější. Proveden krok 1 a pak 5. Následně krok 4. Teprve pak 2 a 3. A následně pokračování. Takže 1, 5, 4. Takže krok 1. Napřed si tu expansku spojíme v té jedničce, tak to je docela jednoduchý. Takže zase tam máme ty APčka, dostali jsme velký nebo malý, no takový nějaký. Takže už nebudu teda experimentovat s rest materiálem, protože vidím, že jsou to zase ty malý. Takže dvěma APčkama je spojím. Jedno, druhý, taky ty šrouby do pytla by mohly mít v barvě toho materiálu. Černý je to jak Afrika. Tak. Tak, k ně to zatáhnu, aby ty šrouby zapadly do toho. Teď tedy mám mít krok 5, jak Míla říkal, zatlačit si zátku, protože pak to tam samozřejmě bude zase zavazet. Jo, jenom, že k tomu ještě potřeba něco. Ano, to něco je, tady je nějaký otřep. To něco je, že tu zátku musíte zase tady na to Dčko.
To teda, no, to je teda potvora. Tam je opět zámek jak kráva, kterého se teda rádi zbavíme, protože už vidím zase, jak se to hrne. Přesto to zase nepůjde. Nepůjde to opět jako zatlačit, protože se mi tam zhrne a vyrobí mi tam zase takovej ten on. No. Jo, tak to odříznu. Tak. Vidíme, jak to bude vypadat. Teďka. Jo, teď tam šel pěkně. A dokonce i pěkně jako drží, tak si odstraňte ten nadbytečný jako plást, jo. No a teď do toho teda zatlačíme tu zátku, která by měla být tak, že jako směřuje těma křidílkama. Tak to trošku dáme do plochy, ať to neodlomíme. Tak, je tam. Je tam, ještě není úplně jako rovná. Pozor na ty trny tady. Tak. Teď není úplně rovná, tak ji trošičku ji narovnáme. Tak. Pozor hlavně na ty trny, jo, ať si to tady neulomíte. Tak. Teď zátku máme. Dobrý. To by šlo. Tak. Teď se teda vrátíme k dvojce. Kdy, ano, ono je to logický, protože tady potom, jako když si to člověk zarempluje tady tím, tak už tady bude mít velmi jako špatný manipulační prostor. Opět APčka, kterýma přišroubujeme tady ten držák. Tak, máme ho tam. Tak. Jedno APčko a druhé APčko. Pojď. Pojď za mnou, pojď za tatínkem. Tak. Táhneme tak akorát nějakou citovku, aby to drželo. Máme. Teď se k tomu musí připojit ty dvě objímky. Ty se teda jenom nasunují, já se podívám, jak vypadají. Vypadají docela jako, docela blbě vypadají. Ty mají teda jako hodně, hodně velký otřepy. No. To teď musím ale opatrně, protože ty budou mít tendenci, to bude mít tendenci teďka jako hodně pružit. Abych to neodřízl. Takže člověk musí jako tady opatrně i dát do roviny. Tak, mám. Takže zarovnaná první objímka, protože ta tam jako opravdu toho materiálu je tam fakt jako hodně. Tak. Takže první objímka je zarovnaná. Ještě tady srovnám, aby tady to materiálu nebylo moc. Jo, pěkně jsem si to tady odfouk. Tak to je na té první části. Teď je to ještě tady. Počkat, to tam má být nebo nemá? Ne. To tam taky nemá být. Tady odtud se to odlamovalo. Tak vidíme, jak to tady zafunguje. Taky se tady toho zbavím. Taky musím opatrně, abych ji nepřetrhl. To ono to hrozně pruží, že jo? To je jako pochopitelný, protože je to takové jako kousek jako plastu. Tady se tomu úplně jako nechce. Tak. Lepší nebo ne? Jo, trošku jo. Tak. Dobrý. Tak. Takže
Tam umístím tu první objímku. Tak šla tam. Zatím ne. Uvidíme, jak se tomu bude chtít do té díry. Jo, podařilo se. Tak. Tak, fajn. Obě díry jako zatažený. Tak, máme. Máme. Tak, dobře. Tak to jako není dobře. Není. Není, nelíbí. Protože nevím proč, ale není to rovný. Takže to vysunu, zkusím ji otočit. Bude to lepší. Ne, tak zkusím na té druhé straně to zpracovat. To jako musí být rovně, že jo, v té díře. To nemůže být tak jako nějak jako nakřivo. Tak tady ano. Tady se ta objímka zatáhla rovně. Tady je dobrá. Teď se podíváme na tu druhou, to stejný, opět tady prostě se zbavíme toho nálitku, který tady je velice jako výrazný, který tam bude dělat problém, já se omlouvám, tam strkám hlavu, ale tam musím něco vidět. Tak. Je tak, ještě chvilečku. Tak, už je to lepší, je. Ještě to tady dorovnám. Tak. Jo, máme. Máme. Tak. Teď se podíváme, jak to bude tady fungovat, protože říkám, ona tam tak jako úplně jako nesedí. Trošku jakoby jsou ty dírky někde jinde, než je ta objímka. Takže to musíme nastavit tak, abychom se s ní srovnali. Tak už je to trošku jako lepší. Ale není to úplně ono. Jo? Protože přece jenom tady ta dírka je někde trošku jinde, ale s tím už prostě nic naděláme. Tak, každopádně je to hotový. I s tím hrdlem. No a teď nás čeká to umístit na to torpédo. Tak. Ups. Tak, kolikrát to otočím ještě takhle, tolikrát. Tak a umístíme to teda tady do této části toho torpéda. Půjde to tam nebo to tam nepůjde? Mělo by to tam jít zasunout. A opět se tomu tam jako nechce. Jo, chce to trošku lidskýho sádla, jak se říká. Tak, ale půjde to. A připojíme dvěma CPčkama, jo? Tak, takže CP1, ono si to přitáhne samo k sobě do toho lůžka, akorát tím, že to je obojí tak jako odtažený, tak musí mít postupně napřed jeden, potom druhý, aby se to nekřížilo, takže musím tak jakoby postupně, jo. Cítíte, jak to praská. Tak, ale zase ne tak, aby se to urvalo. Tak, teď to tam sedí. Máme osazeno. No a teďka zase máme ustřihnout z hadice 90 mm. To je opět za 5. Takže tady si to opět srovnáme na těch 90 stupňů, je tak. A teďka teda 9 cm dlouhou. Tak, je to tak, tak tady máme. A tu teda nasazujeme na kolik tady ten spodní, takže jak... Takže tak, ne, tady na ten horní, takže tohle to nasazujeme tady na ten odvětrávací kolík. Pod tou zátkou. Máme. A teď máme ještě druhou, máme další 10 cm si odříznout.
Tak to zase uděláme. Přizneme si dalších jako 10 cm. Jo. Pokud se nám to podaří zarovnat. Zrovna tady takový jako smotaný. Hadic jak v tým, jak střev. Hrozný, co tě hadic tady je. Takže 10 cm, tady se mě blbě drží rovina, protože je to hodně jako křivý. A tak my si samozřejmě poradíme, uhni. Tak. Tady máme 10. Tak jsem s něma. A těch 10, těch se teda nasazuje tady na ten spodní kolík pro změnu. Tady ten poslední zůstane zatím neobsazený. Tak a toto už je zase na šídlo. Tyhle, to je hadic. Ten v životě neměl motor, kde by bylo tolik hadic. Jako. Tady je teda přehadicováno úplně jako strašně. Tak. Takže toto nasadíme sem. Jo, takže tuhle tu 10 cm hadici máme tady na tom spodním. Na té spodní přírubě. Tak. No a zbývá nám poslední, máme dalších 7 cm odstřihnout. Což vlastně už je v podstatě ono, protože tady už mě zůstaly jenom 3 mm navíc. Takže tady už není jakoby skoro co řešit. A tu tedy umisťujeme sem, tady na tento kolík. Tak, dáme se, jak to půjde. Opět to zašidlujem. Ať si neděláme zlé. Tak, opět tam dáme to šídlo. Má takový trošku jako otřepy na sobě, ale jde. Tak. A máme. Jo? Takže takhle vypadá ta sestava z dílu 28. Díl 28 je tímto hotový. Já jenom tak ještě v takovém nějakém přesahu mrknu do 29. Co nás čeká tam? 29 ještě bych možná zmáknul, protože potom je velká třicítka a na velkou třicítku může karburátor, to si necháme na příště, tak ještě teda doděláme tu 29. Tak, já už tady mám 29, 29 jsou taky velký díly, takže nám to půjde taky relativně rychle. Nechci říct, že by mi to vadilo, že to jde pomalu. Chci jenom říct, že to video musí mít taky nějakou snesitelnou délku. A když bych se teď zabýval ještě třicítkou, která sama je na hodinu a půl, tak už to budeme mít tříhodinovej dvoudílný celovečerák. Což za mě už je úplně jako špatně. To už je nesnesitelný na koukání. Takže si doděláme 29. Koukám, že máme další šroubovák. Šroubovákama můžeme chodit na trh. Tak. Jak vypadají tyhle ty díly, tak to je taková pologuma. Takže tohle je jako dobrý. Tady ten ventilátor v podstatě až tady na drobnej nedostatek je taky dobrý. Jo. No, takže beru část ventilátoru, nasazuju na něj hadici označenou R-kem, tak složím, zaklapnu a APčkama smontuju k sobě. Pojď potvoro, pojď. Takže AP číslo 1, zase jsou to ty malý, teď teda začaly ty APčka dodávat prostě ty malý. Tak to sešroubujeme tím malým.
Jedno. A druhý. Opět tam prtlačky vidím. Tak, zatáhnu. Tak, máme. No, a teď už to teda budeme instalovat zase k tomu torpédu. Ventilátor přijde sem. Máme tady na něho osazovací kolík. Takže toto. A opět šroubem AP. Koukám, že s APčkama se tady hodně teda jako vyřádili tentokrát. Takže dáme AP. Utáhnu, aby se mi to neprotáčelo, nepohybovalo proti sobě. Tak, mám. Jo, tak. No a teď nasadím tady tu vopičárnu, která půjde. Tady je na to takový bajonet, takže do toho bajonetu to musím zasunout. Jak moc a jak málo to půjde, to se uvidí. Zatím tak jako nějak dobrý, ale moc to teda jako nedrží u sebe, abych pravdu jako řekl. Spíš vůbec než moc. Teď to musím otočit a dostat to tady do těchto pozic. Tak, jo. Au. Mám, jo, tak. Tak, aby se mi to tady nerozpadávalo. A přišroubuju to těma dvouma IPčkama, který tady mám k tomu dodaný. To je teda hadice. Takže IPčka, to už jsou takový teda větší šrouby. Tak si to tady přidržím v té kontrapozici. To jsou teda ne větší šrouby, to jsou šrouby jak do vagonu. Takže jedno a druhý v té druhé pozici, která je teda tady ten kolík. Druhý IPčko. Tak. Táhnu a tak nějak rozumně, jo. Prosím vás, je to plast a na druhé straně jako pologuma. Ať si to neprorvete. Tak a teď mi to vlastně drží. Tady tuto hadici ukazují, že má mít vytaženou ven, tak si vytáhnu přes to ven. Tam nedělá potom bordel. Tady ta hadice jde nahoru, tady to má být tak jaksi kamsi. Ale určitě takhle, jakoby, že přes to ukazujte jedno. Prostě to hotovo, to torpédo je hotový, ta zadní přepážka je tímto zkompletovaná na té 29. Do 30 už se nepustím, to jsem hlásil. Tak, teď se jenom tak jako podíváme, zkusmo na tom konci, kam to tam jako přijde. Jak by to tam asi mělo sedět, nejspíš asi takhle nevím. Je jasný, že dělám blbost, protože to tak asi bude. Tady na to vypadá díra. Dobře, díra, nedíra, furt se natírá. Takhle to tam bude potom hačat. To je jasný, takhle potom bude vypadat ten motor, až bude tak jako zavřený, zkompletovaný. Takže si to tam tak jenom nakašírujeme, ať to tam máme. Ať to nějak jako nafocení má nějaký tvar. Tak to je vlastně dneska všechno. Díly
26 až 29 jsou hotový a Škoda 130 RS. Já vám děkuju za pozornost a příště u třicítky. Ahoj!